Dobrý den, vítejte při krátkém video představení hry Mlha. Jak možná víte, hra Mlha je v naší nabídce nově a dá se získat výhradně na prosincové kolekci 25 her, kde můžete získat kromě hry Mlha samozřejmě další 24 her po různých žánrů, hledačky, obsluhovačky, spojovačky a tak dále. Nicméně zpět k hře Mlha. Jak je vidět z obrázku, hra Mlha je klasická hledačka a patří mezi ty temné, děsivé a trochu hororové. Ocítáte se v kůži mladé matky, která se stane obětí inscenované autonehody a po procitnutí z mudlob zjistíte, že zmizela dcera této matky a je jen na vás, zda se jí podaří znova nalézt, vypátrat, vrátit do života. Nechcete, nebudete úplně lehký. Máte k dispozici vodítka za pomocí různých rébusů, hříček, různých hlavů. Se snažíte dostat odpovědí na otázky, kde dcera je. A cestou projdete se zůstat do vojenské základny. Dostanete se do nemocniční chode po třísnění krví i do ponurého motoru. A ve hře Mlha dostanete dceru zpět. V každém případě hra je zábavná a přejeme mnoho příjemných okamžiků strávených s Mlhou. Dobrý den, vítejte při krátkém videopředstavení hry Mlha.